Robene, co nám řekneš? Vyhoňte si. Ahoj všichni! On je Zachy. Já... A my vás zdravíme u dalšího videa. Přesně tak! Tohleto video je kurňa 7 second challenge. Máš 7 vteřin na to, aby ses vyhonil. Tak pojď. Oni jsou moje bitches a já jsem jejich pasák. Ahoj všichni! On je Zachy. Já jsem Zachy. A tohle to je 7 second challenge. Pokémone, leď, volím si tebe. Zachyátský útok. Tohle je 7 second challenge a můžeme začít, ne? Hoči? Celá tahle ta challenge, ještě abych to uvedl, spočívá v tom, že dáme nějakou jakože úkol a ten se musí splnit do 7 sekund, tak kdo to nesplní, jako dáme mu na konci nějaký úkol. Jo. Ať je to zajímavější. Tak jdeme na to. Kdo z vás začíná? Tak počkejte, začíná se od největšího Zachyho, což je tady. Zapni stopky. Dáme něco extrémnějšího, co takhle začít něčím lehčím. Za 7 sekund se oba dva pověšte za ten jeden tráp. Hej, ale to si hledejš, nej? 3, 2, 1, teď. Dobrý, splnili ho. Nastává chvíle zlomový bod. Alfa. Alfa, omega, alfa. Hej, sakra, nemá ani abecedu. Takže za 7 sekund si nasaďte číkoliv starý boxerky. Nebo podívej, to je jedno. A na hlavu a pořádně. Počkej, ještě ne. 3, 2, 1, teď. Ty mogi, vem to. Vem něco. Padni. 5, 6, 7. Počkejte, hoši, to musí vidět. Tak jo. Ty mogi. Můj to smrdí. Ty mogi, dej to dovnitř. Jo, budeme jim to počítat, počkejte. Co děláš těma slipama? To bylo nechutný. Budeme, Já jsem měl za traumatický šok z dětství. započítáme jim to, dali to za 7 sekund. Teda 7,65, ale to nevadí. Tak jo, tohle to byl trošku debilnější úkol. Mám pocit, že mám doteď bráchovi nemastné slipy na hlavě. No ty, to máš co říkat, jo, já jsem Víš celý, to z nich, já jsem ne? celý mokrej od spermatu. Bere, to se ostří. Kámo, hej, To nemůže být uchylný. Co s tím s tím aspoň já navodil, řekni to Adamovi, ať aspoň víc do čeho to šel. Ode mě bude úkol je hodně násilně, sexu, ale to ne. Udělám kdekoliv jeden potrmelec. Počkej, ještě ne. Tak jo, tak 3, 2, 1, teď. Dobrý. Dali jste to do 1 sekundy. Na zemi, ale. Hej. Co bych to dělal na zemi, nejsem mago. Řada Adam, alias velký penis, alias megakláda, alias... Tak dobře, můj úkol je do 7 sekund najděte nějakou jakoukoliv botu a zahrajte s ní, že je to vaše holka a snažíte se jí zbalit. 2, 1, teď. Dělej. Jen mi ho nehu. Teď jsi ty? Tak teď je na řadě doleček a Za 7 sekund si na břicho nakreslete domeček. tak jako kde máme sebrat. No tak teď je někde najděte. 3, 2, 1, čpeky. Víško? To byla už dávno. Počkej, to se musí vidět. Tetování. Špeky. Holky, hele, kdo by se chtěl nechat tetovat, já nevím, třeba jako někde vejš, nebo jako třeba na břicho, Nebo tady určitě někde napište tady dole, do třeba komentářů, protože si myslím, já jsem dobrý tater. To už Teď jste si já. všichni mohli skipnout. Takže další úkol ode mě bude nejlepší úkol od Tyda Žubu. A to je 10 kliků za 7 vteřin. Vím, že vy jste takový dva siláci, Jako fakt. jak říkáte oba dva, je posilujete, tak jo. teď se to uvidí, teď se uvidí ty správní chlapci. Tak jo, Pojď sem. jdem nastavit kameru. Natáhni se. No, Jsem se a do spočil kolika? Tak nic.
Kešlem na to. Jo. Právě jsme se vrátili... Právě jsme dokončili úkol, který byl docela těžký, ale dali jsme to. Dali jsme to. Černá síla! Ale tadyhle ten úkol mě napadl teďkon, když jsem šel kouknout. Nedávno. Nebudem výset z okna. Počkej, teď ale dělat A ne, nebudeme dělat Ikara, ale napadla mě jedna taková zajímavá věc a to je, musíte si do 7 sekund sundat triko, běžet dolů, otevřít dveře, vlítnout ven. Do 7? Ano. Já že to je prdel. A jestli Počkej, jste ale- rychlíci, Ale tak to zvládnete. Počkej. Tak jo. 3, 2, 1, teď. Jestli to si Tyjo, jestli tohle někdo vidí, začít. Tak, tenhle ten úkol splnili. Bylo to teda konkrétně, tahle ta show byla konkrétně 27 sekundová, ale tak co, že jo? Pro srandu bychom se nezabili a mohli jste nás každýho vidět bez trika, aspoň jednou. Jestli se vám to přijde moc úchylný, tak vám tam když tak třeba přiděláme cenzury, Jo, ale to tak- by bylo tak dost to- blbý. Tohle pošleme Zachovi. Zachymu, ten se Aby to mohl- udělá. Ne, to ne. To mu tam nesmí to tam nedáš. To by bylo moc. Mě byl srandu z něho, jo, ale... Ještě kdo homo. To je jak steak, jo. Hej, dáme si pusu. Tyjo, ale samozřejmě hashtag no homo, tyjo. Takže na řadě je náš velký Delia Dex, jeho Ale já- velikostí předčil i mnoha paneláků. Tak jo, do 7 sekund uděláte svíčku. Jo, 3, 2, 1, teď. Tak jo, OK. Tohle to mám rád. Jo, dali to, 5 sekund. Obratnost mi nechybí. A mě zase Já jsem jak mistr parkourista. Ne, to jsem já. prostě. Úplně poslední. To nejlepší nakonec ode mě. Držbu. Zachy, hashtag síla. Hashtag. Hashtag. Hej, Zachy, ty bys měl dát za každý své video hashtag no homo. Přesně tak, protože tvý videa jsou tak inspirativní Inspirující. pro teplouše, Pro teplé, jo. Znamená, ty se na ní koukáš taky. Promiň. Protože jsi teplej. To tady s tebou. To by je. Můj poslední úkol na vás dva, teplouše, je Jako- Já jdu fakt pryč, já jdu pryč. držbu dát si 3 facky, ne počkej, víc, dám takových 7 facek. Ne, stačí za 7 sekund každý. Tak jo, dám 3 musíte dát, ale můžete silný i malý, jo? Tak jo. Tak jo. Pojď, jo. Raz. Nevím, jestli je to 7 sekund, ale mám pocit, že jsme ho docela zřídili. Jo, dali jsme to do 7 sekund. Raz. 2. 3. Konec šikany, lepší obráty. Jsem se zapotil. To třeba bylo. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tohle 7 second challenge by Chicken Bros v My Zachy. Mají zachydy. Jo, a to bych teda neřekl, ale Hashtag no homo, hashtag ahoj Zachy, pozdravujeme tě, celou vaši rodinu. A jo, ještě, jako kdybyste to nikdy neslyšeli, dávali jsme Zachymu radu. Až za Života. každý svoje video dá hashtag no homo, že pak by to chtělo Zachy. takže pokud na to koukáš, určitě dej odběr. My ti s tím pomůžeme. Jo, no, třeba to se nás napíše. pozvi do videa. Kámo. OK, tak tohle to bylo tentokrát všechno. Založili jsme si Ask, takže určitě bude v popisku videa, takže tam pište vaše retardované otázky. Můžete teda i normální, pokud tady někdo Třeba normálnější se je. jich zeptejte, jestli jsou teplouši, oni odpoví, že On ne, odpoví, ale že- je to pravda, že jo. Jdeme dál. No každopádně, hashtag Pro no více homo. takových, jo přesně, pro více takovýchhle videí určitě dejte like, odběr a sdílejte tohleto video. Přesně, já bych to A neřekl. samozřejmě se koukněte na naší fanpage ještě v popisku a taky tam hoďte nějaký ten like, Přesně. protože se nám to bude hodit. Pomalinku dostane.
že tam dáváme všechny novinky. Co to dělá, ty vole? A tohle je pro Zachyho. Jako fakt. Ale to tam dáme, tohle. A když řeknu homo. Přesně tak. Tohle bude bylo v pohodě, co?